já jsem taky popelář, hej ty, kolik pod miska máš, hej ty, ještě 20 popelnic, hej ty, já mám ještě o 2 víc. Hej ty, já jsem taky popelář, hej ty, kolik pod miska máš, hej ty, ještě 20 popelnic, hej ty, já mám ještě o 2 víc. Co dělají popeláři od rána do večera? Když jim žena opět vaří, dávají si to těla. Takováhle rozcvička jim udržuje svaly. Oranžové vestičce se do postele svalí. Hej ty, já jsem taky popelář, hej ty, kolik pod miska máš, hej ty, ještě 20 popelnic, hej ty, já mám ještě o 2 víc. Hej ty, já jsem taky popelář, hej ty, kolik pod miska máš, hej ty, ještě 20 popelnic, hej ty, já mám ještě o 2 víc. Požádají závody kolení popelnice, kdo jich za den odkoulí a napočítá více. Jedna velká, druhá malá, do kopce a zatáčky, popeláři mají místo sedátka jen stupačky. Hej ty, já jsem taky popelář, hej ty, kolik pod miska máš, hej ty, ještě 20 popelnic, hej ty, já mám ještě o 2 víc. Hej ty, já jsem taky popelář, hej ty, kolik pod miska máš, hej ty, ještě 20 popelnic, hej ty, já mám ještě o 2 víc. Rozdělují papír, plasty, plechovky a sklínky, papírové kartony a taky dětské plínky, aby naše planeta nám dlouho vydržela. Každé ráno jezdí, třídí, utírají pod včela. Hej ty, já jsem taky popelář, hej ty, kolik pod miska máš, hej ty, ještě 20 popelnic, hej ty, já mám ještě o 2 víc. Hej ty, já jsem taky popelář, hej ty, kolik pod miska máš, hej ty, ještě 20 popelnic, hej ty, já mám ještě o 2 víc.